Dálničáři z Jaroměře uložili třem cizincům kauce v hodnotě 24 000 korun za to, že předjížděli na silnici i 33 ostatní vozidla v místech, kde je to svislou i vodorovnou dopravní značkou zakázáno. Krom toho opilému cizinci ve vozidle Volkswagen, který nadýchal 1,22 promile, uložili kauci 26 000 korun. Dále přišel o řidičský průkaz a zakázali mu další jízdu.